Jo, já si beru kolik si beru hnedky, tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jo, já taky. Jo, šok, jo. Tak pojď, a co se to to invejte. Tak pozíhaj. Počkej, počkej. Tak, jsi ready? Já mám black set. Já mám black set, vole, na to fakt cípne jenom čůra. Je do píči, vole. Jo, klidně. Au, halo? Počkej, Márou, klidně, au. Já budu dead. Strumeček mi rochtá. Ten strumeček rochtá. Tak se feather fallingy. Píčo, a ty ho můžeš trfat tady do listí. Ale ono tady normálně padá dřevo z toho. Zkus zabíjet tady ty sračky. Nepadá z toho něco. To nic nepadá. Podle mě ti tamhle z toho šulina spadne dřevo. Já jsem tady. Vy se reálně tady máte ty dickpikové. Já jo, protože už jsem měl třeba bych už byl dead. Jo, ale mě tady třeba vyhodí 4. A co dělá ten stromeček? Bouchá? Jo. Jizmere, chci se svorkovat? Píčo, počká, budu dead. Mám se nechat zabít z prdele na stromečka v Blacksetu. Mě by zajímalo, co to napíše Three Entity. Mě zajímá, píčo, aby nechytil nějaký rage mod, vole. Jo. Tak já chci, jak umřem. Klipuješ? On je nějaký zmatený. A jak dělá úplně krochrá v zemi? Sebou ti padlo dřevo, čum! Padlo ti dřevo, Marku. Co to je za dřevo? Aha, Máro! Aha, já že jedno dřevo. Promiň, já že